Ahoj, já jsem Naty. Ahoj, já jsem Lia. A my vás vítáme u našeho podcastu s názvem Patálie, ve kterém se bavíme o různých životních patálích, snažíme se vás pobavit, ale zároveň vám přidat něco hodnotnějšího. A dnešní epizoda bude super oddechová, protože jsme se rozhodli se s vámi podělit o takový největší a nejvtipnější faily, fuck-upy, jaký je český ekvivalent pro to. Průšvihy. Průšvihy nebo jaký nehody, které se nám staly. A vyzvali jsme k tomu zase i vás na Instagramu, takže nejenom, že my tady budeme říkat naše průšvihy a nehody, ale i vaše, které se staly vám. Takže tak, můžeš začít. Já teda musím říct, že já těch průšvihů, nebo to není průšvih jako průšvih, že bych někomu něco provedla, ale fakt to musím říkat fuck up, tak je ten, že když jsem byla menší, tak jsem spadla do kanalizace. A bylo to tak, že vlastně my jsme totiž, mamka byla těhotná, a už mě bylo třeba 9 mi bylo. A zrovna jsme rekonstruovali koupelnu se záchodem u nás doma. Takže jsme s mámou bydleli u babičky v bytě, což s tím teda jako nemá nic moc společného, ale mně ten den přišel nový gymnastický míč a byl to můj první míč, který byl od značky Sasaki, což je prostě je jako japonská značka, je taková fakt jako top, strop, nejlepší gymnastická značka na náčiní. No a šli jsme právě s mámou takhle od našeho baráku, ve kterém jsme se byli podívat právě na tu rekonstrukci. A zrovna před barákem dělali kanalizaci, protože za náma, za barákem stavěli nový jako bytovky. A my jsme takhle šli a mamka, že ta už byla asi v 8. měsíci, takže skoro před porodem. A já jdu a takhle jsem si hopsala nebo házela s tou krabici s tím míčem a dělala jsem si s tím kravinky. No a máma, hlavně opatrně, ať nikam nezaučíš. A já, jo, hop, hop, a prostě jsem tam zahučela. A ta díra byla třeba 4 metry a přibližně po 2 metrech tam byla taková ta trubka, ve který to vede, že jo. No a jak já jsem tam zajela, tak máma, ta málem chudák porodila, když to viděla. A teď ona, ježišmarja, honem, teď já, mami, mě bolí noha. A normálně, jak jsem tam spadla, tak jsem se štrejchla levým nebo pravým stehnem o jednu z trubek a normálně se mi udělala díra do svalu. A já teďko, vždycky, když mám v létě kraťasy nebo prostě doma, když nemám kalhoty na sobě, tak je to vidět, že já mám vlastně vykousnutou část ve stehně. A je to o tom, právě po tom, jak jsem spadla do té kanalizace, jak mi ta trubka narušila nějaký sval nebo sval na stehně. No a právě a to pak ještě teda pokračovalo, že mamka chudák, hotovka, že jo, tak mě vytáhla z té díry i s tím míčem. Míč jsem teda držela. Jako, mi bylo úplně jedno, že mám zničený sval, hlavně, že jsem prostě držela ten míč, že tam nespadl nikam dolů. No a pak jsme přijeli k té babičce a já jsem byla už taká unavená, no a měli jsme tam boiler. My jsme zvyklí na to, že boiler doma nemáme. No a ten boiler prostě, já jsem si zapla jsem se ještě sprchu a vlastně jsem se celá spálila, protože začala tý strašně vařicí voda. No, takže to byl takový záživný den a pamatuju si jenom, jak jsem byla v té koupelně a začala se řvát. Mami, pomoc! A máma zase už po druhý den za ten den skoro rodila, že co se stalo a já jsem se strašně spálila a vím, že teď se nad tím jako s mamkou jako smějeme, jo, ale už jsme v tu dobu toho měli takhle, protože jak jsme nebydleli právě doma. Tak to bylo hrozně náročný, no, takže jsem já omylem zahučila do kanalizace. Hezký, tyjo, a to já jsem třeba vůbec neznala tady tu příhodu, takže pořád je něco, co si můžu dozvědět o tobě. Ale když jsme teda u těch jako dětských anabází a jak naše maminky trpěly, tak promiň, mami, fakt se ti dodatečně omlouvám za všechno, co jsem ti udělala. Takže začneme tím. Když mi bylo třeba 7-8, tak jsme poprvé letěli na dovolenou, letěli jsme tam jenom já, starší brácha a mamka do Španělska, do Barcelony jsme letěli. No tak dobrý, prostě moře a to, už jsme tam byli na předposlední den a mamka nápad, že půjdeme hrát minigolf, jak jsou taky ty různý adventure minigolf a tohle a jak už asi v několika epizodách zaznělo, ano, jsem hodně soutěživá a mám to už, ano, od dětství. A prostě
prostě mi to nešlo, ten golf. No a už jsme byli v nějaký tý poslední jamky skoro a já prostě měla nejhorší, nejmín bodů, že jo, brácha ten úplně nejvíc, máma prostě taky dobrá. Já jsem tam, jestli jsem se trefila na 5krát, abych tam dostala ten míček, tak to bylo ještě dobrý. No a začala jsem se vztekat prostě, že mi to nejde, já prostě se prohrávám, prostě blbej golf, vystačím tohle z toho. A mamka telefonovala snad jako už jako s nevlastním tátou, myslím, a stála za mnou. A já, jak jsem byla v té ráži, tak jsem se jako rozpřáhla tou golfovou holí. A jak jsem se rozpřáhla, tak jsem jí sejmula a zlomila jsem tý mámě nos. A teď ta máma ještě má na telefonu. Já, no to si děláš prdo. Úplně totálně. A teď já jsem vás za nejhorší dítě, že? Protože to viděli všichni na tom minigolfu. Díky a tý mojí mámě zlomila nos tou golfovou holí. A teď mám, že jo, ta krev prostě a tohle. A teď já úplně, a teď já z toho vyřízená, že jo, protože prostě to jsem nechtěla udělat, že jo. A teď úplně nešťastná jsem toho byla. No takže to byla jedna věc, jak jsem takhle mojí mámě zlomila nos. A když teda k tomu přihodím, aby i tím, že to je v rámci jako tohoto tématu, tak jednou takhle jsme byli lyžovat, myslím, že někde v Alpách, nebo v Rakousku někde to bylo. A byl tam takovej, jako už jsme to jeli po několikátý, to byla taková delší trasa, a jedeš tam vlastně, že už mamka věděla, že jednou jsme tím projeli a byl tam jakože kopec dolů a pak dlouho rovinka, takže vlastně ty ses musel hodně rozjet, abys pak to nemusel odřít rukama, že jo, nebo to dojít prostě. No a už jednou, když jsme to jeli, tak se stalo to, že já jsem se nerozjela, že jo, protože jsem se bála, no a musela jsem to šlapat, no a to jsem špačkovala, že jo, to jsem nadávala na všechny zase, protože blbá světlovka, musím prostě šlapat a tohle, no a tak jsme jeli to po druhý a mamka mi chtěla pomoct, abych to nemusela šlapat a teda taky dostala výborný nápad, opak jí táta jako říkal, jako co tě to napadlo. No a já jsem jela první a jela jsem právě z toho kopce a fakt jsem se už jako rozjela, teda abych to, takže jsem nějak jela. A mamka se rozjela za mnou, mamka jela za mnou a rozjela se taky rychle, aby to. No a její jako záměr byl ten, že mě chtěla jako nabrat ze zadu a popostrčit mě. Jasně. No jo, jenomže ona mi o tom předtím neřekla, takže za mnou prostě jela a najednou na mě, Lihuška, a jela, ne, a já jsem se jenom otočila a vidím, jak se na mě řítí ta matka, tak mě nabrala prostě a moje první reakce byla, a jsem jí sejmula tou helmou, že jak máš prostě jako dítě tu ohří helmu, no. Tak jsem jí sejmula takhle bradu. Nevím, jestli měla vyhozenou hubu z pantu, nebo prostě to rozseklo, ona měla rozseklou bradu, že prostě jaký toto a tam nic nemá, že jo, na tom. Na bradě. Neměla žádnej nákrčník nebo něco. Teď jsem jí prostě tou bradu totálně, teda tou helmu totálně rozsekla bradu. A ještě jak ona mě nabrala a jak já jsem se jí vyklouzla, tak jsme tam ještě totálně rozsekali celý. No a za náma jel na jako táta a teď on na nás, co to bylo prostě? A teď na tu mámu prostě, co zdělala a máma. Já jsem jí chtěla pomoct a ona mě takhle sejme prostě. A já to, ty jsi mě sejmula. Hele, já se divím, že když slyším, jak jsi moc ubližovala svojí mámě, že tě nevzniká adopci, protože... To bylo hrozný, fakt hrozný. To byla hrozný. Nenápadná tyranie z tvojí strany. Ale jak jsi říkala teď ten příběh s těma ližama, že si mámě ublížila, tak mě právě se připomněl jeden příběh od vás, tak ho rovnou tady zase to... Byli jsme lyžovat a mamka jela nějak vedle mě, ale neviděla mě. No a schylovalo se k tomu, že do sebe narazíme. A já v dobré víře, že ji zachráním, jsem jí odstrčila. No, dopadlo to tak, že jsem jí přetrhla meniskus a rok chodila o berlích. Od té doby už nikoho nezachraňuju. No, vidíš, to je nejvíc nebezpečné jezdit s rodinou na lyže. Prostě. Ale jako je, no, ale ona mě se i, jako i já jsem měla teda pár historek z lyžování. Já jsem dřív se jezdila na lyžích, pak jsem začala jezdit na snowboardu, ale jednou, to bylo snad asi ten rok, co jsem, nebo rok potom, co jsem spadla do té kanalizace, tak jsme jeli se s takovým táborem, jsme jeli na hory a jeli jsme a bylo docela, znamená jsme šli, bylo to v Hochwichtu a šli jsme na sjezdovku klasika červená, já jsem lyžovala odmala docela dobře. Já taky, mě tlačili hned na červenou. No, takže jsem si to tam jako jela, no a jel, bylo docela vošklivo a jel nějaký týpek a já vždycky jako
Takhle, já jezdím dobře, jezdím rychle, ale snažím se jezdit tak, abych těm neohrožovala ty lidi kolem sebe. Já úplně nesnažím takový ty rozvrávoraný lidi, jak mají ještě otevřený ty bundy a teď to sypou tím šusem dolů z toho kopce. Takhle to za nima plandá, že jo? A je to fakt takový jako, no, nebezpečný. Nicméně, jsem takhle si jela, normálně jsem si dělala krou, jako obloučky, že jo? A nějaký týpek jel přesně takhle jako totální idiot a poslal to do mě. Takže já jsem se celá úplně vyvála ve sněhu. Teď jsem najednou nevěděla vůbec, kde jsem. Teď jsem byla z toho úplně v šoku. Helma ta skončila někde kilometr za mnou. Teď jsem tam seděla nebo ležela. Teď najednou, jsem prostě vůbec nebyla schopná jako fungovat. Hmm. A za mnou přijela jako ta jedna kamarádka, která tam byla s náma a ona hned jako v pohodě a já jenom já jsem úplně mimo, mě může se zvednout, říkám, ne, já nemůžu, já prostě, mě bolí strašně nohy. Mm. Takže pro mě jela taková ta horská sanitka. Takže zážitek, jo. Teď já, když jsem to pak říkala mámě, máma, ty vole, s tebou vždycky musí být něco extra. A já jsem se chtěla projet na takovém tom skutru. No takže mě tam naložili, odvezli mě dolů, teď mě tam přikurtovali, že jo, takže máš ještě teď to s tebou drnce, jak tam prostě jedeš. No a pak mě hodili do sanitky, odvezli mě do sanitky a měla jsem otřes mozku. Hmm. Ale jako s tím tělem nic nebylo, udělali mi kompletní rentgen. Já si teda myslím, že mám jako asi úplně jako nezlomitelný tělo, protože možná i tím, jak jsem dělala gymnastiku moderní a právě to bylo v době, kdy já jsem byla jako úplně mega jako dobrá a byla jsem schopná dát si na hlavu na zadek a vytáhnout si takhle nohu ze zadu až prostě před sebe. Jako fakt nesmyslně jsem byla jako modelovatelná. Takže možná díky tomu se mi jako nic moc nestalo, bo já jsem samozřejmě úplně celá natlučená, že jo? Měla jsem jako modřiny po celém těle, bolel mě záda, ale jako rentgen neukázal nic vážného. A co ten týpek, ten odjel? Ten odjel, ten si jel dolů, má zase zpátky na lanovku, šup nahoru a jel to znova. Takže paráda, děkuju pánovi, nicméně pak se mi teda ještě stalo jedno a to už jsem byla jako dospělá, jo? A to jsme jezdili zase s kamarádama z beach volejbalu, takhle vždycky na týden nahoru. No a byla tam jedna holčina a ta holčina, když jsme se vedle sebe jako postavili, tak byla tak jako dvakrát tak vyšší než já a tak jako třikrát těžší než já. Jo, opravdu to byla jako velká holka. No a to byl přesně ten případ taky toho, že si to sviští takhle z té sjezdovky z jako planezení ta bunda, že jo. No a všichni se, to já vždycky vím, že tyhle ty lidi se považují za strašně dobrý lyžaře, jako jo. Jo, jo, jsou nejlepší a lyžaři, přitom, no. Přitom prostě, no. No a my jsme ještě na těch horách byli, jakoby tam jeden ten náš kamarád to spojil se skautíkama, který on vlastně vedl nějaký skautský ten oddíl. A my jsme si strašně dělali srandu z toho, že ty skautíky budeme jako sundávat, jo, prostě. A teď nějak jsme jako zase jeli, to bylo prostě úplně hnusně. A já si to tak jako pohodička, už jsem jela na snowboardu a jela jsem fakt normálně, jo. A najednou to ze mě ze zadu někdo napral. A já jsem zase letěla, tyjo, přes půlku zjezdovky. A celá jsem se vyvála kotouly všechno. A zase jsem jenom jako seděla a byla jsem úplně mimo. A teď jsem jenom viděla, jak ta holka odjíždí. A mně hned bylo jasný, kdo to byl, že jo. No a teď jako říkám, my jsme většinou na sebe dole čekali na tom vleku, aby jsme jezdili společně, aby jsme všichni jezdili plus minus jako rychlostně stejně. No a takhle jsme, tak jsem se sezbírala zase helma někde v prdeli, jak jsem ji sebrala, nasadila, nebo ani jsem si ji nenadala, jsem si dávala na ruku, dojela jsem to dolů. A teď ještě u snowboardu máte přivázený v obě ty nohy, že? Leže ti vypnou aspoň, takže letíš sama. No, takže já jsem letěla ještě s tím snowboardem a to si pamatuju úplně živě, že jak jsem tak jako letěla, tak jsem ještě si ze zadu těma nohama cinkla do hlavy vlastně o tu helmu. No. Jsem ještě měla, pak odpadla. No a přijela jsem dole, nikdo říkám, to jsou pěkný hajzlové, volání na mě nepočkají, že jo. Přijela jsem nahoru a tam stáli a už čekali teda na mě. A já jsem tam přijela a ta holka říká, ty vole, neuvěříte tomu, co se stalo, ne? Prostě sundala jsem nějakýho skautíka za tři body. A já na ní, já jsem tam přijela, tu helmu jsem furt držela v té ruce a říkám, ty krávo, ty vole, jakýho skautíka, víš o tom, že jsi sundala mě a ona, he, to bylo dobrý, tři body placák a já, vle placák a ti dám do ksichtu, tak máš flákanec. Dostáš flákanec. A fakt jsem byla úplně, teď já jsem nevěděla, mě bolela hrozně hlava, zase, že tělo mě bolelo a já říkám, to si snad ze mě, ty vole, tady já srandu, ne. No
A pak jsem se pozvracela všechno, že? Takže to zase bylo jasný, že odkud vítr vane, takže okamžitě do nemocnice, tak jsme jeli do varu. No, tak tam opět máte slečnou třes mozku, ne? No a když jsme pak přijeli jako s tím kamarádem z té nemocnice, tak najednou tato holčina, nechceš přinést čaj? Nechceš koupit kouč? Víš, jako úplně si mě chtěla kupovat, že jako, aby to jako nějakým způsobem vylepšila. No, jako 3 dny jsem neližovala, no, potom, protože jsem prostě stavba úplně taková malátná, zase mě bylo celé tělo. Takže zážitky z hor opravdu dávám 10 z 10. My teď hezky tak navazujeme, protože jak jsi mluvila o tom otřesu mozku, no, tak i to jsem zažila. Já teda ne na horách, ale teď se přesouváme do fáze Lia versus sporty. A tak začneme tím, že začneme tělocvikem, jo. Tak já jsem nesnášela tělocvik, fakt to byl nejhorší předmět na světě, snažila jsem se dělat všechno možná, abych tam nemusela chodit, protože tam bylo vždycky trauma v tom, že... Jak, protože potom jako na té základce, tak to máte tak, že třeba, já nevím, děláte šplch nebo takovou tu gymnastiku a tak, ale potom na těch vyšších stupních už spíš jenom ty učitelé řeknou, no tady máte míč a dejte si, já nevím, házenou nebo prostě volejbal nebo něco takového. No a vždycky to je tak, že zvolejí 2 kapitány a ty si vybírají do týmu, že jo? No já tam vždycky zůstává jak ty největší idýt, prostě poslední, že jo? Že mě nikdo nechtěl do toho týmu, že jsem byla taká ta, co vždycky zbyla. A jednou jsem byla prostě nějak přemotivovaná, že přesně takhle jsem tam zůstala poslední a měli jsme hrát házenou a já, tak pojďte, já vám ukážu, stejně mi děláte srandu, já vám ukážu, jak dokážu hrát házenou. No tak jsem šla do toho týmu, že jo, všichni nadšený, že mají Liu u sebe a že jdeme hrát, a je výborně, tak to, jak jsem tam tak běhala, že jo, dali mě, myslím si, že jsem byla ten obránce. Jakože jsem měla právě, aby ten míč se nedostal do té brány, že? No. Takže jsem tam tak jako pobíhala, prostě míč jsem chytala a to. No a teď jsem nějak jako se přesně dostala do toho zápalu, že prostě ten míč přeze mě nesmí projít. No a zase soutěživáli, že jo? A teď tam vidím, jak prostě doteďka vidím ten pohled, takhle proti mě letí ten míč, jo. Fakt úplně, jak, kdybyste to viděli v tom spoleném filmu, tak prostě takhle letí ten míč, jo. Já se takhle rozpřahu, že to chytnu a nejednou. A normálně mě ten míč sejmul prostě až na zem, že fakt jsem odletěla přesně metr ještě dozadu. Tykle jsem ležela na té zemi a jsem... A teď opět, jak jsem už několikrát říkala, tak moje hypochondrie. Tak přesně, jak seš úplně jako zblblej, že najednou vůbec nevíš, co se stalo, že máš takový výpadek paměti, že vlastně nevíš najednou, jako co to je, najednou ležíš na zemi, teď seš takový dezorientovaný, že a to. No a teď se ke mně všichni seběhli, že mě začali prostě sbírat a to. A moje první věta, který jsem té učitelce řekla, protože vlastně ptá, jako jak má to nonstop, já musím to pro mobil, já si musím najít, jak se projevuje otřes mozku. A teď já myslela, že se zeptala třeba, vyhráli jsme? Ne, já si musím jít, jestli nemám otřes mozku, prostě. A teď oni mě teda vyřadili, že jo, takže hned po první hře se mě zbavili. Podle mě to udělal schválně nějaký hajzle, že mě chtěl sejmout hned od začátku, aby jim to nekazila. Takže měli plný zuby. No, takže jsem tam seděla, no a najednou přesně mi začalo být blbě a hlava a teď jsem byla úplně jaká, že jsem se klepala, tak já prostě divně dezorientovaná. No, takže jsem, a myslím si, že do nemocnice snad jsem nešla, že jsem říkala, ne, to zvládám, to bude v pohodě. A bylo mi pěkně blbě, no, takže si myslím, že to nějaké jako takový přes mozku byl, no. U mě, já jsem jako taky bych nešla do nemocnice, u mě na tom trvala máma teda. No. Jako, že po tom srazení se na těch, jako, na té sezovce to není úplně snadné. Tak tam šlo o to, že tam tě museli zkontrolovat celou, že no. Jo. Tam, jako by nešlo podle mě primárně o tu hlavu, ale o to přesně, jestli nemáš nějakou kost, nebo tak, tady to se jo, prostě jo. Neřešilo, to se stávalo pořád. No, ale když jsme zase u té hlavy, tak to mi opět pěkně navazuje, protože zase jsme byli na lyžáku, tentokrát se základní školou. A přijeli jsme první den a jeli jsme do Násfeldu a Násfeld je poměrně daleko a je to fakt jako by to přelom Rakouska a Itálie a jsou tam úplně super hory, opravdu jako pecka. No a přijeli jsme tam někdy dopoledne, jsme jeli přes noc a říkali jsme, že si teda jako vybalíme pomalu nějaký věci a s učitelama, že půjdeme na procházku. Aby ta procházka stála za to, tak to samozřejmě bylo jako do kopce, že půjdeme jako někam nahoru na nějakou sjezdovku a pak to sejdeme po sjezdovce dolů.
No, tak jsme takhle šli a vždycky, já jsem to měla hrozně ráda, tyhle ty školní výlety, kdy jsme prostě chodili a vykládali si, já jsem na té základce měla nějakou partu svých kamarádů, bylo to hrozně fajn. No a takhle přesně teda jdeme a byla to nějak, já nevím, docela jako uzoučká cesta a teď jak jsme si povídali, tak já jsem prostě nechtěla být jako pozadu, chtěla jsem hrozně jít jako v řadě s těma lidma, že jo. No a teď tam bylo to jako vyšlapaný a pak tam byl jeden úsek, který byl decentně namrzlej. A teď jdeme, já jsem zrovna něco hrozně jako horlivě nadšeně vykládala těm lidem a najednou mi to uklouzlo na tom ledu a já jsem hlavou spadla takhle prostě na nějaký jako ledový kousek. A teď se tak jako všichni, oni všichni jako šli a najednou se všimli, že na ty už nevypráví, ne. Se podívali a honem. No a teď já, jo, jako v pohodě. Ne, nic není, to je dobrý. A teď kamarádka, na ty, tady máš kapesník a já. Co je, tak jsem začala kontrolovat. Říkám, nic dobrý, než jako pohoda. A teď mě takhle prostě chcela krev prostě po tom obličeji. A já. Aha, dobrý. Teď já, že jo, ježišmarja, první den, tohle přišel učitel a říká, kolik prstů vidíš, ne? A já říkám, no dva, ukazoval dva, říkám dva, teďko říkám čtyři. Jo, dobrý, to ti nic není, jdeme dál, ne? No, pak mě začala zase bolet hlava, já nevím prostě, jestli jsem já nějaká úplně mimo na tohle sto. A nakonec teda mě odvedli domů, šla jsem spát a jako druhý den jsem šla normálně na liže, no. No ale ještě vtipný bylo, že ten asi tři dny na to, nebo dva dny na to jsme šli zase na nějakou večerní jako procházku a koulovačku a mě tam začala být strašná zima a bylo mi úplně extrémně zle. No takže jsem, řeknu vám, já jsem lyžovala asi jeden den a pak jsem dostala angínu. Takže jsem tam zase obrážela italský lomeno rakouský nemocnice, prostě dostala jsem antibiotika, nakonec mě odřadili na samotku, takže jsem měla svůj vlastní pokoj, lidi tam ze mnou chodili na tajňačku, protože aby to nechytli, že? Tak to měli zakázaný. Takže já jsem vždycky jako měla nějaký hory takhle pěkně zpestřený. Od té doby pak máma už říkala, když mě sundali na tom snowboardu ta holka, tak pak máma říkala, že už odmítám je platit jakýkoliv hory, protože všechny buď je proležím v nemocnici, nebo je proležím s angínou, nebo mě prostě někdo sejme, no. Takže to bylo taky docela jako záživný, no. No, teď úplně nám návaznost, ale mám ještě jednu jako k tomu mýmu sportování slavnému. Tak prosím vás, já jsem si asi v 15 nebo v 16 letech řekla, že vlastně se mi vždycky hrozně líbil balet a že zkusím balet. Taká oblíbená historka, jo. No, takže prostě jsem šla za mámou a že teda jako chci chodit na balet. A máma na mě koukala, tak jako, a tak řekla, hele, fajn, tak jako ona ráda, že něco chci dělat, tak prosím. A jak mi zaplatila nějaký půlroční kurz někde tady v Praze, prostě, že budu chodit na balet. Tak jsem tam byla jednou a jako dobrý, no, tak pak po druhý. Na druhý den jsem stala, potom jsem tam byla po druhý, když jsme to měli předplacený na celý půl rok. A že mě tyhle nějak jako bolí jako prostředníček na noze, ale jakože fakt fest, že jsem prostě nemohla chodit, že to bylo jaký to, že jsem šla a jako kulhala jsem prostě, jsem na to nemohla došla a právě si říká, jo, tak to je nějak jako namožený, něco se mi tam skříplo to. No a pořád to nepřestávalo. No tak s mámou jsme jeli teda zatím za ortopedem, myslím, že to musel říct, ne ortoped. Na chirurgii se jezdí se zlomeninama. Jo? No, jo? Mám takovej, když tak nás opravte. Jo, teď fakt nevím. No, takže jsme prostě jeli za nějakým tajným doktorem a mi to zrengenoval, no a on jako, no, to máte zlomený a jako vám se jako něco stalo, nebo jako vy jste do něčeho nakopla, nebo tak, jo, že ne prostě a teď jako, no já jsem byla jako teď na baletu, důležitá, že jo, tak jako, ale tam se mi taky v tom nějak něco, jo, a vy jste jako teď začala s baletem a já, no, aha, a vy jste předtím jako dělala nějaký sport a já, ne, prostě jako nic to, no, to vás tak stane, jako lidem, kteří nemají to úplně jako procvičený ty nohy a jako kosti a tak, takže jako to tělo jako je ve stresu a říká se tomu proto jako stresová zlomenina, takže vy máte stresovou zlomeninu prostředníčku a já, aha, tak to jo. Takže moje tělo jako regulárně nezvládlo ne. Ani 2 hodiny debilního baletu, takže prostě já nevím, kolik to stálo, 2000, 3000 prostě v prdeli, protože prostě jsem tam už pak nešla, že jo. A takže jako moje tělo takovýmhle stylem odmítalo nějaký pohyb, no.
Že prostě si řekla, OK, jak já ti zlomím ten prst, nebudeš tam chodit. Ach, ale když jsme u toho pohybu, jak, a pak už jsi teda neskoušela nikdy nic dalšího za sporty? Hele, ze sportu tady podle mě už nic nemám. Já jo. Já jsem teda naopak odlej docela jako sportovně nadaná. Troufám si říct, že to je naopak jako taková jako moje disciplína. A potom, co jsem skončila s moderní gymnastikou, začala jsem hrát beach volejbal. A tohle se bylo, podle mě jsem byla ve třeťák, mezi třeťákem a čtvrťákem na gymplu. A zase jsme jeli s těma kamarádama, co jsme jezdili na hory, tak jsme jeli do Itálie na beach volejbal. No a všechno bylo hrozně jako v pohodě, všechno sranda, my jsme trénovali ráno, odpoledne, večer jsme ještě hráli a fakt to bylo jako super. A jednou jsme takhle šli na maják, což vždycky byla taková obrovitánská kalba, prostě jsme šli asi 5 kilometrů na maják, tam jsme se všichni strašně ožrali a pak jsme šli ráno, když už jako bylo světlo, tak jsme šli se zpátky. Pak se spalo a odpoledne se šlo trénovat. Taky takhle jsme to tam jako, takhle tam funguje většinou. No a teď já jsem, mě tam na tom majáku, mě kousl komár takovým způsobem, že mě normálně oteklo celý oko, ale jako já jsem prakticky jako neviděla na to oko, tak jsme to pak mazali nějakýma mastičkama, tak to splasklo. No a pak se mi začalo dít, že se mi udělal ještě, ono to k sobě jako, ono to v sobě jako navazuje. Dělal se mi tady opar pod nosem, takže já jsem měla odporný oko nateklý, opar pod nosem. No a jak jsem odpoledne jela na ten trénink po tom majáku, tak jsem si řekla, že pojedu na pennyboardu, že si ušetřím tu cestu, protože autobus bych nestíhala, pěšky se mít nechtělo. Tak jsem vytáhla pennyboard, no a já kráva jsem, ono když jezdíte na pennyboardu, jo, nebo na skateboardu, tak si prostě jako byste si měli vzít plochou podrážku, aby to pěkně jakoby sedělo na tu desku. Já jsem měla v tréninkových botech, respektive v botech, ve kterých jsme potom běhali jakoby podél pláže, jo. A ty boty samozřejmě plochý nejsou ze spoda. A tak si tak jedu, jo, na tom pennyboardu a jela jsem přes silnici. Mám dobrý, v pohodě. Odrazila jsem se a jak jsem se odrazila, tak mi ta jedna noha se nějak podvrkla. A normálně jsem se tam vymlátila. Ale takovým způsobem, že ještě auto zade mnou to dobržďovalo a přísám, že trošku ještě do mě ťuklo. A já úplně, do prdele práce, já si na to můžu vysrat. A teď jsem se tam stekala, ne? A říkám, to bude dobrý, takže si stoupnu. No samozřejmě jsem si nestoupla. Najdou úplně fialový kotník. Udělala jsem si výron v kotníku. A ještě jsem měla celkem, nebo jako celkem, totálně sedřený koleno. Ale to bylo, já doteď mám snad jizvu na tom kolenu ještě. A teď jo, najednou říkám, no tak to je, teď se na mě člověk podíval, já jsem vypadala jak nějaká troska. Furt to oko odporný, ten opad pod tím nosem, to krvavý koleno a ještě zafáčovaný potom jako kotník. Jo. No, takže to byla opravdu jako hit paráda. Já jsem nebyla schopná dojít ani do bazénu potom, protože prostě mě to tak strašně bylo, že mě tam nosili. To se stalo asi jako po týdnu, po 8 dnech, když my jsme tam byli 14 dní. Takže to bylo taky jako... Aspoň půlku si zvládla. Jo, no, to bylo super, no. A možná by se to nestalo, kdybych si vzala jiný boty a kdybych se předtím tak strašně nevopila. Asi to bylo všude, ale zaplať pánu, že to auto za mnou nejelo rychleji, protože ještě představím, že mě to auto nabere, ty vogo, tak to, ježišmar, bych skončila zase v nemocnici. Hele, já už se přesunu od těch dětských fuck-upů. No to nejsou dětský fuck-upy, když mi bylo 18. No tak jo, tak se dostáváme k těm jako lepším, nebo lepším prostě k dalším. A to, i mám to tady poznamenaný jako vysvědčený v bářeném oblečení. Jo. Tak to, abych vám vysvětla. Byla jsem ve třeťáku a přijela za mnou Bára z Moravy. A druhý den jsem měla mít právě vysvědčení. No a sešli jsme se, byla tam právě Dita, Bára, prostě byli jsme tam celá ta parta. Sranda hrozná, všechno. No a v tu dobu jsem se vydala jako s klukem prostě. A bylo to tak jako, že jsme spolu úplně nebyli, ale zároveň tak jako, jo, něco. Ale bylo to přesně v takém tom zápalu, že jakmile ten kluk ti napíše SMS-ku, ať přijedeš, tak ty jedeš a je ti úplně jedno, jako co se děje. No a to se přesně stalo, že já jsem měla jet. Původní plán byl takový, že s Barčou snad budeme spát nějak jako v Praze a já pak druhý den pojedu na to vysvědčení, nebo snad, že Barča bude
to bylo to nějak jako, že Barča někde měla spát, já jsem snad měla jít normálně domů, nebo ona měla jít se mnou mé domů, nevím už, jak to bylo. A každopádně se ozval tady borec. A já jsem říkala, já tam chci jet prostě, já tam fakt potřebuji jet. A tady jsem říkala, já zítra mám to vysvědčení, já tam nemůžu v těch samých hadrech, ve kterých jsem tam byla dneska v té škole, že musíš být nějak jako trochu slavnostně, něco to. Tak jsem tím tak důmala a teď ještě ta Bára, že jo, co s ní prostě, že jo. No, kam jí dáš? Kam jí udat? No, takže regulérně jsem řekla Báře, Báro, ty máš na sobě šaty a takovou pěknou halenku, pojď na záchody, převlečem se a budeš spát u Dity. A normálně jsem jí prostě odlifrovala a byla u Dity. A já jsem jela v těch Bářiných hadrech prostě. Samozřejmě Barunka je, má 1,50 m, já mám 1,70 m, takže jako sukínka poměrně krátká. A v takovém dle, no, takže jsem jela za frajerem, druhý den jsem si dojela pro to slavné vysvědčení, v tady těm voháknutí nevyspala, že jo, prostě katastrofa, jsem si myslím, měla nechat to, co jsem měla na svůj aspoň předtím. To mi pak musí říct, co to bylo za frajera. No a nejlepší na tom bylo, že potom jsem se zase do té Prahy vracela, protože jsem, že jo, chtěla za tou Báru a tady to a to a sešli jsme se spolu na snídaní. Já jsem tam přišla v těch Bářiných hadrech, Bára v těch mech, že jo, protože taky neměla nic jiného. A musela potom jít domů, tady jsme se v Louvru to bylo. A na záchodech v Louvru jsme se zase převlíkali zpátky do toho tam a Bára jel zpátky do Olomouce. Jo, a ty jsi jako nechtěla jít v těch tvých hadrech? To by no, protože, se nelíbily? Nebo nebyly docela fancy šmenci? Nebo? No byly to prostě nějaký džíny něco, že? A když si jdeš pro vysvědčení, tak musíš být trošičku jako jo, v nějaký jo, sukínce, jo, takhle, šatičky, proto ses, něco. Jo, já myslím, proto. Že kvůli tomu klukovi primárně. Ne, to bylo kvůli tomu vysvědčení, že? Protože jsem věděla, že druhý den prostě musím jako si dojít pro ten papír. A nemůžu tam jít úplně v džínách, no, tak jsem, to jsem řešila. Tak jsi to no. Řešila, dobře, ale a říkám, chudák si, že Bára no, teda. Jako Bára, to prokázalo naše přátelství a od té doby vím, že to je ta kamarádka na život a na smrt. Když mi dala prostě svoje hadry a ještě spala a to se ani tolik ještě neznali s tou Ditou, to bylo úplně, ježiš, promiň, ale, Báru. Hele, ale mě teďko zase... A Dito teda taky, promiň, mě teďko při tomhle s tom se mi vybavila historka z minulého roku, která osvědčila za prvý naše kamarádství a ještě na kamarádství s Natálou, protože byla oslava naší kamarádky Natálky, který bylo 23, asi tuším, no nějak tak. No a my jsme se tam sešli a kecali jsme to. A moje holky, takže Lia a Kiki, na ty se do toho neangažovala, měli nápad, že mám napsat jednomu klukovi, že jako to bude, že schválně, ať se ho zeptám, co dělá. A já... Tak fajn, jsem se ozeptala, on odepsal, že jako nic moc, co dne to říkám, tak jako dej vědět, kdyby něco a tohle, no a on tak přijeď. No a bylo to asi takhle a teď prostě já jsem se zabalila, okamžitě prostě z minuty na minutu jsem se sebrala z té oslavy. Lea, ještě když přijel ten taxík, tak mě tam normálně otevřela ty dveře, jeď, normálně hodila do toho taxíku, jak byla excited z toho, že na ty se prostě jede za tím člověkem. A bochla za mnou těma dveřmi, ještě mě takhle mávala na konci. No ale to já jsem samozřejmě jako odjížděla v domnění, že oslava je v pohodě, nic se tam dít jako nebude. Já jsem odjela, já jsem se tam jako dělala svoje, že jo, tam, kde jsem byla. No a najednou mi píše Lia, nebo posílá asi v 3:30 ráno hlasovku, že to teda mám u ní, protože Natála se zeblila na záchodě. Že u toho musela ještě asistovat. To bylo proto, ne, to bylo proto, že ty si totiž na ty slíbila, že ty budeš ta, která se o ní postará, když bude zvracet. A tím pádem to padlo na mě, proto jsem ti to říkala. A já tamhle jsem si užívala večer s někým. No, takže to zase jako stmilo. To bylo taky potvrzování našeho kamarádství, že Lia je tak hodná, že mě jako dopře jet si užít někam. To. A stará se o pomlitou kam. Přesně tak, no. Ach jo, to bylo výborný. A to, máš ještě něco, protože mě ještě jsem si vzpomněla na jednu historku, ta se nás teda netýká, ale... Já vím, že tady teď v obě dvě máme něco s autem. Tak řekni auto. Tak já začnu s autem, jo. Tak já jsem dostala řidičák hned v 18, hned na první pokus a myslím, jako troufám si říct, že jsem jako fakt dobrý řidič, nebo zatím si stojím, že jestli jsem v něčem dobrá, tak myslím, že jsem fakt dobrá v řízení. To jo.
ale úplně jsem jakoby nechápala, kam až to auto sahá, jo? Že tady ten bok je v pohodě, jako tam, kde řídíš, ale ten druhý je tak jako plus, minus, metr, něco prostě, nevíš prostě. No a já jsem vlastně dostala řidičák v 18, ale auto jsem měla až v nějakých 18,5 prostě, no. Teď jsem to auto dostala někdy, nebo prostě jsme ho pořídili někdy v červnu, v červenci to bylo. Myslím, že byl nějaký srpen nebo tak. A jeli jsme už vlastně s Martinem a že pojedem, protože on dostal, že měl nějaký poukaz na nějakou zmrzlinu do Mandarin Oriental, což je jako hrozně fancy šmancy restaurace a měli jsme jako zadarmo zmrzku tam. Takže tam pojedeme autem, jako když teda jako už jedeme jako do Mandarinu, že pojedeme tím mým nablejskaným autem. A jo, tak jo, paráda, auto cabrio, že jo, protože můžeš si sklopit střechu, krása. No a teďko jako už tam jedeme, to je na malý straně, jsou prostě úzký uličky, jak, no, hrozný. A teď tam bylo jako takovej vjezd do toho hotelu a vlastně jsme ani nevěděli, jestli tam jako můžem parkovat, nemůžem parkovat a tak, a tak já to zkusím. No a jenže jak jsem přesně neměla vůbec jako odhad na to, kde to auto končí, tak jsem to tam prostě, a ještě jsem ani neuměla taky to, že když někam chceš zajet, tak si musíš trošku nadjet a pak tam to. A prostě jsem to tam takhle střihla. Takže jsem si vorvala, protože tam byl nějaký šutr prostě, že byly ty vrata, nebo to byly takový jako oblouk, no a měli tam dole takový jako hrbolek. No, vím, tak, co myslíš. O ten jsem to vorvala, celý ten spodní rám jakoby toho auta. No a teď průser, že? A teď jsem nevěděla, jestli zpátky dopředu, prostě co s tím autem mám dělat. Teď jsem začala brečet, že jo, teď tam Martin tam páš, uklidni se, no a jak já jsem se dostala tý ráže. Jsem tam prostě dropla tu zpátečku a úplně jsem vystřelila, no a šli tam lidi, takže já jsem málem ještě srazila lidi prostě, kteří tam šli za náma. No katastrofa, jak jsme s tím autem odjeli, no a teď jsme někde zaparkovali, jsem se šla podívat, jak hrozný to je, teď jsem viděla tu děuru tam a já, ty vole, no tak to je katastrofa. A rodiče mě zabijou. No a nejvtipnější bylo, že rodiče v té době jako nevěděli, že se s Martinem vídám, jak jsem jim nemohla říct, že jsem byla s Martinem, jak jsem musela vymyslet, jako, jak jinak to říct, jakože kde jsem vlastně byla. Tak jsem řekla, že jsem to auto vorvala, jsme jeli na high jump s kamarádem o nějaký šutr, co byl v trávě. Ale to není ještě to všechno, takže tady auto dobrý, jak jsem to ukázala rodičům, že jo, je breča, jsem tak bude jako jo, je to první auto, i to je na to, že se prostě takhle zjistíš, jak je přesně široký a tak. Nechalo se opravit to auto a asi po měsíci, co se to stalo, pak jsem se to auto vyzvedla a úplně z brusu nový, nalakovaný, krásný, prostě novej celý ten díl jeden, paráda. No a tak jsme jeli zase s Martinem, no to má štěstí chlapec. No a vyjížděli jsme z nákupního centra Nový Smíchov, z druhého podlaží a tam máš tak jako ty serpentíny a pak tam vyjíždíš a je to tam docela nahovno, že musíš jet jako rovně, pak trochu doprava, ale zase hned rovně, protože tam už jakoby najíždíš na silnici, takže bys jim tam mohla vjet, ale zároveň nemůžeš jako jet jenom rovně, prostě musíš udělat taky jako šikovný manévr. No ale nejenom, že tam je zeď, ale ještě taky kovový vrata prostě na té pravé straně. Já tak vyjíždím a ještě jsme si zpívali nějaký prostě kravinky, něco to. No a já zase místo toho, abych přesně si najela takhle. No takže celý ten samý bok, který byl týden opravený, jsem vorval úplně stejným způsobem. Zrcátko vorvaný, úplně katastrofa. No a já zase řvala, že jo, prostě úplně, co teď jsem volala tý mámě, že jo. Když jsem přijela domů, jsem jim to ukazovala, to jako dobrý, no, jak to jako si to mohla střihnout, aspoň o týden dřív, když jsme to teďko jako vlakovali. Já vím, promiň, no, tak tady to jsme teda počkali ještě aspoň jako 2-3 měsíce, než jsme to opravovali, jakože jestli ještě něco přijde. Musím teda říct, že od té doby nic. No počkej, ono, nezapomeň, jak si jela od maci. Jo, ale tak to nebyla moje chyba, že jo, to jsou jako potom věci, jo, že to auto je přece jenom jako starý a je to už jako prostě občas mu něco odpadne a to taky nebylo poprvé, to totiž se stalo jednou, to zase byla dobrá storka, to jsme jeli festival filmovej v Karlových Varech. Jo. Zajímavá vzpomenuli Karlovy Vary. A no a jedu a nestíhala jsem vlak, no a najednou strašný randal. Prostě jedu v tom autě, jela jsem na nějakých z těch 130 po té dálnici a najednou a já, ty
vole, co je? No naštěstí jsem už jako sjížděla z té dálnice, takže jsme jela potom, myslím, že po okruhu, takže nějakou stovku nebo takhle. A toto přestalo dělat ten randál. Tak to je divný. A jakmile jsem trochu přidala, tak no. A tak jsem potom rychle někam to auto poslala, jsem se šla podívat, no a byl jakoby odpadnutý podvozek, nebo já jsem tomu říkala, že je odpadnutý podvozek, ale bylo to vlastně jenom ta krytka, jo, která jako kreje ten motor a prostě tady to ze spodu. No a tak se to tam nějak přidělávalo, no a ono to tam už jako drží, takže nedrží, no a právě to se stalo ještě znovu, když jsem takhle byla, byli jsme u matce vlastně a pak jsem jela domů a ona tam je taká špatná příjezdová cesta, takže jsem to někde štrejchla a jak jsem to štrejchla, tak se to zase odlouplo, ale ono to fakt není slyšet, protože tam nejde o to, že ono by to jako ten to naráželo, ale ten vítr, víš, že jakoby, jak jdeš rychle, tak se to a pak ti to dělá ty rány. Takže zase jsem to zjistila, až když jsem nejela na tu dálnici, zase jsem se dostala těch 130 a ratatata. No a už jsem ale věděla, o co, jak jsem řekla, aha, je to tady, tak dobrý, jak jsem s tím doma dojela domů a už jsme s tím ani nejeli do servisu, prostě brácha vzal vrtačku a přivrtal tam ten plek a bylo. A hotovo. No ale... To jsou storky s autem. A od té doby fakt perfektní. Já mám storku s autem, mám asi jenom dvě. Jedna s autobusem, druhá s autem. Ta s autem se stala před rokem a půl, kdy já jsem se vrátila z Ameriky, kde se děly nesmyslné věci, kde jako reálně jsem myslela, že třeba pětkrát umřu, ale prakticky se mi vlastně vůbec nic nestalo. Přijela jsem do Prahy, šli jsme, já už jsem to dostorku asi někde říkala, ale šli jsme s Liou ještě tehdy s mým bývalým přítelem a s Martinem jsme se šli jako sednout do Nodu, tam jsme se totálně sundali, srandičky, tohle z toho. A já jdem na to, že pojedu ke kamarádce, k Natálce právě, že si dáme jako sleepover a tohle z toho. No, tak jsem vyjela a mamka mi ještě říkala, Nat, hele, mně se to moc nezdá, nejseš unavená, říkám, a to vlastně bylo, kdy jsme šli. Jo, my jsme šli v sobotu, v neděli kocovina, v pondělí, že pojedu. Mamka, hele, no, nelíbí se mi to, ale jsi dospělá, vem si auto, jeď. Tak jsem vyjela a říkám, dobrý, jedu. A já jezdím fakt jako opatrně, ale ne tak, abych jako tím obtěžovala ostatní lidi. Prostě když je někde 60, tak já nepojedu prostě 120, jo, takhle. No a teďkon jsem přijížděla, už tam jako tam byla 70, už se to změnilo na 50 a přijížděla jsem k přechodu, kde jsem zastavila, aby nějaká bába přešla. Babča přechází, já sedím, nečekám, ne, než ona to teda to. A najednou ve zpětném zrcátku vidím, jak se na mě řídí auto. Takže já jsem se jenom vlastně chytla takhle volantu. Vlastně jako odtáhla jsem se od toho, přimáčkala jsem se hlavou vlastně na ten, na to sedadlo a teď jsem jenom čekala ten náraz. No tak náraz tam poslal, že jo, já jsem takový ten klasický, to je ten efekt toho biče, že škubneš dopředu a dozadu. Přesně. A teď jsem najednou úplně, že to si snad děláš. Prdel! Úplně se ve mně zbudilo takový to... agrese, tak jsem se odpoutala, vypla jsem ten motor, vystoupala jsem z toho auta a už jsem, že spustím na toho chlapa, ne, jako, že ty jsi asi úplný idiot, kam čumíš, a on první, co řekl, jestli jsem v pořádku, a já jo, asi jsem, no nakonec během asi 20 minut odezněl ten adrenalin a vyšlo z toho zlomený poslední hrudní obratel a nosila jsem, že jo, asi 2 měsíce ten krční, ten nákrčník a vlastně nemohla jsem pořádně sedět, ležet, vím, že to byly strašné jako bolesti, chodila jsem potom na rehabilitace a tak, takže to bylo taká, to je trošku jako smutný fuck up, takže to je jediná věc, kterou jsem měla jde zlomenou a to byl obratel. Zaplať pánbu, že jako to dopadlo tak, jak to dopadlo, já můžu sedět, fungovat, všechno. No a potom, to už je vtipnější historka, to bylo, jsme jeli takhle z té Itálie, z té, ve které já jsem si udělala ten kotník, odřela to koleno, že měla ten opad na tom nose a byla jsem prostě odporná. No a už jsme, my jsme vyjeli z té Itálie a přibližně po 20 minutách začalo strašně něco v tom autobuse smrdět. A my, ty vole, co já ne, jako to nějaký divný a tohle, tak jsme zastavili na benzínce. A podotýkám, to byl dvoupatrový autobus, takže docela jako ten velký. A vlastně jsme zjistili, že se nějak jako připálila spojka a že se musí ten autobus hodit jako snad z automatu do manuálu, aby jsme byli schopni to dojet. No nevím, prostě byly s tím jako strašný obstrukce a už jsme, že ho řešili teda, jako když se to autobus jako právě, že se jako nechtěl moc rozjet. Že když se jako nerozjede, tak potom jako co budeme dělat, teď, že se než pro nás někdo přijede, že jo, tak ty, no prostě komplikace. Nic, rozjel se autobus, jeli jsme. Ale se tam to tak jako
škobrtalo trošičku, ale dobrý. No a stavili jsme ráno už v Benešově na benzínce, zase snídaně tohle. A my už, za chvilku jsme doma, chvála Bohu, zaplať pámu, že jsme to přežili. My jsme vyjeli, jedeme po té dálnici a najednou se ta autobus strašně cuknul, ale úplně jako nesmyslně. A já tam ze strany dnes, tam piju to kafíčko, cpu se tím jídlem a já z prdele zahlásila, ha, to by byla sranda, kdyby nám ještě upadlo kolo, ne? A teď najednou všichni stichli, podívali jsme se doleva a tam takhle jelo to kolo vedle nás a normálně vole, jelo až takhle, jakoby, že jsme na něj takhle koukali z té uličky, jak před tím čelním skle si to štráduje to kolo po té dálnici, ale tohle reálně mohlo někoho zabít, nás, kdyby třeba to sejmulo druhý auto, tak to kolo by nám potom mohlo, že, skočit do toho autobusu. No a no takže teda nakonec všichni už, to si snad děláte srandu, ne? Takže my jsme to zaparkoval do odstavního pruhu, že jo, klasicky prostě jako dvě trojúhelníčky, že jo. A ještě byla strana, že nás vyhodili z toho autobusu, čekali jsme teda jako na další autobus, který by nás dopravil už snad v pořádku do Prahy. A stojíme tam za těma, jak jsou ty zábrany. Za těma svodidlama, ne. A teď už jsme si z toho fakt dělali stranu, jsme říkali, to jako není možný, to nevymyslíš. A najednou mi píše máma, že sedí v letadle, že na cestě do Bruselu, že už si dává ke snídani mimozku pěkně a co já, jestli už jsem doma. A já, ne mami, ty vole, já stojím za svodidlama na dálnici, protože nám upadlo kolo. A moje máma úplně, teď začala šílet, že jo. No nakonec jsem dojela domů a byla to jako sranda, doteď na to vzpomínáme to, no. Ale teda úplně fakt jak já ještě ze strany, ha, to by bylo dobrý, kdyby nám upadlo kolo a nedu. Takhle jo. No, takže asi tak. Takže asi tak. Určitě se ještě něco vzpomenoval to. Jo, no. Těch historek je hodně, ale to takový, že to bychom tady byli opravdu dlouho, protože si myslím, že má důvod, proč se náš podcast jmenuje Patálie. Jo, přesně tak. Já teď přemýšlím, že vlastně nevím vůbec, jak my jsme na tom teď končasově, jestli ještě vůbec stíháme číst ty další Patálie našich sledujících, nebo jestli se máš tam nějaký svůj oblíbený? Hele, já tady mám tenhle. Jednou mi psal klučina, že hrozně miluje nějakou holku a já jsem tak nějak z jeho chování očividně mylně vyhodnotila, že ta holka jsem já a že se mi to takhle snaží naznačit, tak jsem napsala takovou tu zprávu, že mi to lichotí a že ho mám moc ráda, ale že ho city neopětuju. No byl zamalovaný do mojí kamarádky. Ups, jsou po naučení, čekejte, až se někdo vyloženě vyjádří, než ho budete něžně, ale úplně zbytečně odmítat. Jsem vypadala jak namyšlená trubka. Díky bohu se tomu teď ale s chlapcem smějeme. To je roztomilý. To je roztomilý, no. Jako je jich tady hodně, ale já si ve výsledku říkám, že možná jsme to zaplnili, ale to je přesně, to se nám stává hrozně často, že si říkáme, tyjo, to nemůže být dlouhá epizoda, to bude na půl hodiny, na max, to prostě musíme něco ještě vymyslet, že my se pak vždycky zakecáme a pošleme tam ještě takový věci, o kterých jsme ani nevěděli, že tam vlastně budeme přesílat. Přesně tak, no. Já si myslím, že to za dnešek stačí. Jo. Tak a my si říkali, jsme oddechovka, je to oddechovka. My doufám, že se vám tato epizoda líbila, určitě se s náma podělte o vaše fuck upy, o vaše faily a všechno podobné. A jak už to znáte, budeme rádi, když nás budete sledovat tady, když nás budete sledovat na Instagramu. Když nám napíšete nějaký komentář. Konstruktivní kritiku bereme. Hejty nebereme. A pak samozřejmě máme ještě Patreon. A takže kdybyste nás chtěli ještě takhle podpořit, tak taky můžete. Nebo skrz PayPal, všechny linky najdete dole. A my se na vás budeme těšit zase příště. Přesně tak. Tak se mějte moc hezky. Ahoj.